Zjišťovali jsme, jak je Karlovo náměstí připravené pro pejskaře. Dobrý den, chci se vás zeptat, jak často venčíte vašeho psa? Dobrý den, no tak já se snažím aspoň tak jednou za 2 dny ho vzít ven. My máme dům se zahradou, takže on se proběhne, ale takhle aspoň, aby se dostal i někam jinam. A můžu se zeptat, sbíráte po něm výkaly? No tak samozřejmě, protože to tady nenechám. A co si myslíte o lidech, kteří to nedělají? No tak to si myslím, že to dělají dost velký potíže ostatním, protože asi všichni víme, jak je příjemný vyšlápnout nějaký štěstí, že jo? Děkuju. Dobrý den, chtěl bych se vás zeptat, jak často venčíte vašeho psa? Tak já mám 2 pejsky a z toho jedno štěňátko, čili musím venčit tak 4x až 5x denně. A můžu se zeptat, používáte pytlíky, které jsou tady připravené pro pejskaře? Ano, máme tady. Výborně, moc krát děkuji. Zjistili jsme, že i přesto, že občas pytlíky chybí, Karlovo náměstí je pořád poměrně čisté. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Ondřej Neufus.